prosíme, otočte se tam, kde stojí čarodějnice, kterou jsme Aničku tam už postavili, trošku jsme ji nastavili. Tak, je uprostřed patry. Jo, a už šli. Výborně, hasiči mají připravenou tatru. I vatru. Hasiči dětskou tatru připravenou. Hele, mají ručníka psa, takže je to připravené, takže počítáme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. My jsme vás zapomněli říct, abyste to škrtli, hele. Takže budeme počítat ještě jednou pro jistotu, jo? Tak, hele, jo, až to počítáme a všichni počítejte nahlas, aby to slyšeli hasiči. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Hezký.